Milé děti, všechny vás vítám na další lekci malování z výtvarného ateliéru. Dneska si společně namalujeme takový trošku plastický obrázek a bude to veselá myška, která vám může zamávat oušky. Pojďme se nyní podívat, jak celý postup malování bude vypadat. Na začátku si zase ukážeme, jaké pomůcky si pro dnešní práci připravíte. Na rozkreslení budete zase potřebovat tušku a gumu. Dneska se nám bude hodit buď to kružítko, anebo talířek, který by měl průměr asi 14 cm přibližně, abyste si ho obkreslili a udělali si tak hlavu myšky. Potom určitě si připravíte nůžtičky a vybarvovat myšku můžete libovolnou technikou. A když byste to chtěli mít tak jako já, tak budete potřebovat pár voskovek a akvarelové barvičky. Pokud byste doma neměli, můžete si vzít třeba pastelky nebo fixy nebo i křídy, progreska, prostě jaké barvičky budete mít. Kdo bude pracovat akvarelkami, tak budeme potřebovat dva štětečky, menší a větší. Na nějaké detailky se bude hodit černý fixíček, určitě vodu, nějaké lepidlo na papír, ještě čtvrtky. Dneska nám nebude stačit jenom jedna, budeme potřebovat takhle jednu A3 na celou tu myšku. A potom ještě budete potřebovat půlku čtvrtky na vystřižení a namalování myší hlavičky. A to už je všechno a teď si teda ukážeme postup práce. Vy si nejprve vezmete ten malý papír, asi velikost jako velký sešit. Aha, jsem to otočila. A obkreslíte si tam kruh o průměru přibližně 14 cm. Buď na to použijete takhle ten talířek, anebo kružítko. K tomu kruhu si přiděláte velké uši, nahoru a dolů takhle kousek takový obdélníček, který potom zahneme dozadu a bude nám sloužit na přilepení hlavičky tělu myšky na tu velkou čtvrtku a tady od poloviny toho kruhu si vyznačíte takovou výseč, takový trojúhelníček na slepení, aby hlavička myšky se stala plastickou. Já vám to ukážu teď vystřižené už, takže bude to vypadat nějak takhle. Tady vlastně zůstane ten trojúhelníček, ten se nastřihne jenom tady vodorovně jednou linkou a potom vlastně se takhle překříží a slepí a tím ta hlavička půjde do prostoru. Ouška se trochu zahnou. Buď před vystřižením nebo po vystřižení si ještě k té hlavičce namalujete dolní čumáček, očička a vnitřek oušek. Nějak třeba takhle, malinká očička, takovou větší výseč, větší kruh čumák, pusinku, fousky a vevnitř ouška takový ten vnitřní prostor, který může být pak třeba růžový. Potom si vezmete tu velkou čtvrtku, tu si dáte na výšku a v polovině si můžete udělat zase linku od spoda asi 7 cm a od zhora asi 15 nebo 16, abyste měli tělo asi 19 až 20 cm, tak si uděláte takovou hrušku. To je tělo myšky, jo? Dole takové tlustší, nahoru zužuje, to je taková hruštička. K ní si přiděláte tenké ručičky z drápky a nožičky. Můžete se podívat i na nějaký obrázek, jak to vlastně ty myšky mají, jak mají ty prstíčky, jak mají ty tlapičky. Určitě dlouhý ocásek.
A takhle to budete mít připravené na barvení. A teď se společně pustíme do vybarvování myšky. Tak já vám ukážu, jak si uděláme chloupky v těle myšky. Vezmete si voskovky různých barev, takové, které tam chcete mít, a budete si dělat čárečky různě všude v té srsti. Jo, můžete klidně bílou, nějaké barevné, já si tady dám třeba modré chloupky, přitlačit pěkně na tu voskovku, fialové si dám takhle, jenom takové čárečky, ty chloupky můžete mít krátké, dlouhé, různé, prostě jak se vám to líbí. Potom si obtahnete nějakou voskovkou fousky, já udělám třeba tmavé, ale mohly by být klidně i bílé. Vybarvíte si ta očička, vždycky v nich nechte bílé světýlko, je taky možné udělat si voskovkou bílé světýlko a potom to přetřít černou akvarelkou nebo to vybarvit nějakým fixíčkem. A tady vevnitř v tom růžovém jsem si udělala takové tečky, takové kraťonké chloupky, dvěma odstíny růžové barvy, aby to bylo zajímavé, ono to vytvoří takovou strukturku. Pak si můžete ještě udělat růžovou voskovkou tu tlamičku a tady ten trojúhelníček na slepení, ten necháte celou dobu prázdný. Když to máte připravené voskovkou, tak si vezmete černou akvarelovou barvičku a bílou, zmícháte to do šedé. Pokud nemáte bílou, tak si tu černou jenom hodně zředíte vodou nebo trošku. A přejíždíte, to už znáte z minulých lekcí, takovou řidčí barvou, aby se vám moc nestratila ta voskovka, tak je dobrý to dost zředit vodou. Tak. Vidíte, že se objevují ty chloupky. Pěkně to zamalujeme. Kde chceme mít světlejší šedou, tak dáme víc vody. Kde tmavší, třeba takhle v krajích, tak zase víc té černé akvarelky. Štěteček vybereme. Namočíme do nějaké růžové, můžete to mít samozřejmě v jiných barvičkách. Já jsem si vybrala šedorůžovou myšku, ale to můžete mít klidně jinak. Tak a takhle máte připravenou celou tu myší hlavičku. Trojúhelníček na slepení pořád zůstal bílý. Když vám ta hlavička uschne, tak si potom vyndáte nějaké lepidlo a natřete ten trojúhelníček lepidlem. Takhle překřížíte. Hezky přihladíte třeba takhle po rubu. Nebo pokud máte, tak si tam na chvíli můžete dát taky kolíček a necháte si to uschnout. Takhle. A mezi tím si budeme vybarvovat tělíčko myšky. A teď si namalujeme tělíčko myšky a celé pozadí obrázku. Zase začneme nejprve voskovkami. Tam, kde chcete mít to tělíčko jako myší kožíšek, holé, tak si uděláte zase takhle ty čárky voskovkou. Jinak samozřejmě můžete tu myšku obléct, udělat jí nějaké šatičky, sukínku, šortky, košily, triko, co prostě chcete. A nebo může být takhle jenom v myším kožíšku. Já jsem jí udělala jenom takový barevný límeček. Ten se dá také voskovkou, třeba jsem na něm udělala takhle puntíky. V tom tělíčku si udělám spoustu čárek. A všude, kde chci mít nějaké vzorečky, kdybyste měli třeba šatičky a chtěli byste tam nějaké vzorečky, srdíčka, kostičky, proužky, tak to všechno můžete udělat tou voskovkou a pak se to zase jenom přetře akvarelkou. A teď půjdeme na to barvení. Nejdřív si vezmete malý štěteček a tím malým štětečkem si vybarvíte
pěkně ty nožičky a ručičky a ocásek. Vidíte, že já jsem si tam udělala i nějaká světýlka bílou voskovkou, která mi tam teď zůstanou. Budou tam svítit, bude to takové víc plastické, zajímavější. Tak, takže takhle malým štětečkem, pak já si ještě malým štětečkem udělám tady ten límeček, protože se tam líp trefím. Takže co budete mít malinkého, tak určitě malým štětečkem. Myšce můžete do ruky vymyslet něco, já jsem jí tam dala sýr, tak může něco držet, co vás napadne, co se vám bude líbit. Ty ručičky a nožičky můžou být i jinak nakroucené, tohle jsem si jenom vymyslela já. A zase to tělíčko natřete zředěnou černou akvarelkou, po případě šedou. Zase se vám hezky objeví ta srst. Takhle máme tělíčko myšky hotové a zbývá nám pozadí. Od té černé barvy si štěteček dobře vyperte a teď si budete nanášet velkým štětcem na tu čtvrtku jenom čistou vodu. Vždycky takhle na kousek. A pak si tam rozpustíte nějakou akvarelovou barvičku, to pozadí může být takové strakaté. Určitě ho udělejte v jiných barvách, než máte myšku, aby se vám tam ta myška nestratila, ale byla hezky vidět. Já jsem si to tady udělala nahoře takové trošku do modra a směrem dolů budu přidávat do zelená, jakože je myška někde venku na louce. Ale můžete mít i úplně jiné barvičky. Když máte ten podklad mokrý, máte tam tu vodu, tak se vám to bude pěkně rozpíjet, ty barvičky do sebe. Takže zase podložíme a zase tam dáme nějakou třeba takhle zelenou. Klidně to natřete i pod tou hlavičkou, aspoň tam nikde potom nebude vykukovat bílá, ono se to těžko trefuje přesně. Takže klidně si to takhle natřít všude, myšku tam pak přilepíme, tu hlavičku myšky tam přilepíme, až bude podklad úplně suchý. Takhle máme hotovou tu větší část obrázku. Obě části necháme uschnout a já vám pak ukážu to slepení dohromady. Tak jakým způsobem si hlavičku přilepíme k tělíčku? Ohnete si ty dva kousky určené na přilepení takhle směrem dozadu. Natřete je lepidlem. A přilepíte k obrázku, nejdřív asi třeba ten horní takhle, ten si můžete přihladit a potom opatrně takhle i ten spodní. Kdyby vám nešlo na oba dva, tak stačí i jenom ten horní, když to na něm bude držet. A ouška si trochu vytvarujete a myšička je hotová a může vám zamávat ušima. Dnešní malování je za námi, myšku máme hotovou a já se moc těším, až mi zase pošlete své krásné myšky, protože vím, že budou úžasné a budu se taky moc těšit na příští malování tady v ateliéru anebo zase na videu podle toho, jak to půjde. Mějte se moc krásně a za týden zase ahoj!